Čau lidi, v dnešním videu si ukážem svítilnu na 9V baterii. Svítilny na 9V baterie se dělají hodně málo, tady to je z Temu, ale taková stejná se dá sehnat i na internetu, normálně na českém e-shopu. Je dost levná, jo. Baterie se do ní nedává dovnitř, ale dává se na ní, jo. Tady, vidíte, jak to tam je? Tady je konektor. Tady jsou ledky a tady je vypínač, tam jde nastavit slabý režim, vypnuto a silný režim. Takhle se to otočí. Nevím, jak to udělat, aby jsem si svítili tak. Dáte tady baterku, cvaknete a už vám to svítí, jo. Tady se dá nastavit režim silný a slabý, já to tam nechci úplně dávat hodně. Tady je slabý, tady je silný. Ale to moc nejde vidět jako ten rozdíl, protože tady mám silné světlo, tak ho vypnu. Vidíte, tady je to slabé, tady je to silné, nebo to aspoň tak jde vidět. Nebo ne, teďka je to vlastně, jo, teďka je to slabé, teďka je to silné, omlouvám si, já jsem si to spletl. Uprostřed je to vyplé, nalevo je to silné a napravo slabé. Proud, jako který to odebírá z baterky, když je plně nabitá, na ten silný režim je to, tam je to 80 mA na ten silný a na ten slabý je to kolem 20 mA. Na ten silný režim to vydrží svítit fakt chvilku a na ten silný, no omlouvám se, jsem to nějak pokazil, na ten silný režim to vydrží svítit chvilku, ale na ten slabý docela dlouho. V běžných svítilnách se baterka dává do té svítilny, ale tady se to dává na tu svítilnu. Pokud by vás zajímalo, co je vevnitř, tak jsem se do toho bohužel nedostal prostě. Nevím, jak se to rozebírá, nedostal jsem se do toho, takže vám nemůžu říct, co je vevnitř, ale tam bude pravděpodobně ledka, odpor a vypínač prostě. Ten odpor, aby snížil prostě ten jas toho světla prostě. A vypínač, aby se to dalo zapnout a vypnout. Když tam máte vybitou baterku, tak jednoduše to, jestli má vůbec nějaké napětí, tak jestli to bude mít nějaké napětí, tak bude svítit dost málo, jestli bude mít třeba nulové napětí, třeba bude pár desítek let stran nebo pár let, tak to nebude svítit vůbec. Tady mám vybitou baterku, 9V, to je klasická zinkohlíková, to je v multimetru a pak jsem to ještě dovybil v tady této svítilně. Já bych vám to fakt změřil, že je to vybité. Ta baterka je zrovna z tady tohoto multimetru. Vidíte, já vám to tady změřím. Vidíte, že je hodně vybitá a dá už hodně málo proudu. Kdo nevěděl, tak s tím vybíjením té baterky klesá i ten proud, hlavně u těch zinkohlíkových. Tam ten proud klesá. Ale hodně záleží, jak se používá, jestli se vybíjí pomalu nebo rychle. Tady toto se vybíjela pomalu, tak znamená, že už ten proud je malý, jako asi 15 mA dá, jo. Při zkratu, což je extrémně malý proud. A taky už má hodně malé napětí. Plně nabitá 9V zinkohlíková má 9,6 až 10 V, tak nějak. To svítilno nebude svítit hodně kvůli toho napětí a kvůli toho proudu, jo, fakt strašně málo to bude svítit. Teď já to zapnu. Při obou režimech to svítí málo, ale jako, no trošku to svítí, jako, ale hodně málo, no. Jak jsem se díval na ten internet, jak se to prodává v Česku, tady tato svítilna, tak tam psali, že je to nouzové. No jako, může to být nouzové, protože ono to ani moc dlouho svítit nevydrží, jako, hlavně na ten silný režim, jako to může mít nouzové. Ale já si myslím, že se to dá normálně používat i jako normální svítilna. Akorát, že to mít na tom slabém režimu, protože ono to na tom silném vydrží fakt málo. Ono to žere 80 mA, tak můžete si asi představit, když alkalická má při takovém proudu, nevím, 400 až 500 mAh, tak to fakt vydrží málo svítit. No a o zinkohlíkovi ani nemluvím, tak to akorát na ten malý proud je to vhodné. Pokud by tam někdo dal nenabíjecí litiovou, ji tady zrovna nemám 9V, tak by to vydrželo svítit docela slušnou dobu, akorát, že ta baterka je drahá. A nebo nabíjecí niklometal hydridovou, tak tu mám dvě a tam by to vydrželo svítit jako, není, že to má třetinovou kapacitu oproti alkalické, polovinovou až třetinovou,
Takže to vydrží svítit málo, ale dá se to nabíjet dostkrát, jako ty 9V, teda niklometalhydrové se dají nabíjet fakt málokrát oproti tužkovým. Nevím, třeba 100krát, v dobrých případech, v horších třeba i jenom 50krát. Tak to jako dají se tím ušetřit peníze, no. Je tam COB čip, ledkový, prostě. To je výkonné, já mám i takovou svítilnu, co má taky ty samé ledky, kterou jsem tady svítil, tu používám často, mám tam nabíjecí baterky, to je na 3 mikrotuškové. A to fakt, i když tam dám nabíjecí, tak to fakt vydrží strašně málo svítit. Jenom hodinu to svítí a pak to nabíjím. No jak chci, to můžu nabíjet, ale musíte mít chlazení samozřejmě. Ty baterky při nabíjení jsou tam ty niklometalhydridové. To chlazení musí být, pokud ten proud není hodně malý, jo. Nabíjecí. Je klasicky z plastu ta svítilna, vypadá, že by jako... Nevypadá, že se za chvilku rozpadne, protože je z tému. A tak na tému nebývají úplně nejhorší věci. Já myslím, že i docela dobré, záleží jak které, ale já myslím, že i docela dobré, když jsou takové malé plastové věci, tak si myslím, že to je docela dobré. A když tam tu baterku jednoduše otočíte, tak to nebude svítit, protože je tam ledka a to je zkrátka. To je zkrátka pro diodu emitující světlo. Takže to dioda je, to znamená, že když tam připojíte baterku obráceně, tak ta dioda nebude svítit a neskratuje se to, nic se s tím nestane, jo. Vidíte? Vidíte, nesvítí to. Akorát u toho protikusu, toho konektoru 9V, tak je ta polito obrácená, protože tady to kolečko musí jít na korunku a na té druhé straně naopak prostě. Takže u toho protikusu toto je plus a toto je minus. Ale to tam stejně naopak nejde dát. Tak to je asi konec, tak nashledanou.